through the darkness, I see two points of light. And I can feel their power pull me closer into the unknown. My every emotion becomes aware there is danger in the air. Nahoře u druhého kamu! Odřízněte jim přesku rychle! Dělejte, vyběžte kudy! Se mnou! Stůjte! Slyšíte? Stát! Slyšíte? Stůjte! Jen klid! Klid! Pohyb. Stáni ty zvířata. Jen pojď. A hezky klid, Hošánku. Dva z těch ptáčků už máme. Tak, jen klid. Jen klid. Žádný hloupost. Žádný hloupost. Jsou čistí. Lez dovnitř, dělej! Okamžik.
Pořádku. Můžeme jet? Já jsem ti říkal, že máš snídat něco teplýho. Čet tohle. Policajti hledají chlapka, co obtěžuje v parcích ženský. To není špatný, chceš to zkusit? O bože, kdy mu dáš rozum. Už jsi konečně hotový. Tohle to mě štve. Jen se to ranní pivo dostane dovnitř, už to večerní zas musí ven. Tím se netrap. Hej, chlapče! Mohl by ses ovládat, tohle to je můj bývák. Tak proč si sem nepověsíš jmenovku, když tu bydlíš? Já jsem tu chtěl akorát utrousit pár kapek. Hej, co to má znamenat? Ajeje. Sakra. Co je zase? Teď povídám, že musím. A ten parket je na to malej. Bydlej tam lidi. Ale tam přece bydlej taky. Jenomže mě už je to úplně fuk, víš? Máš. Tak hotovo. Zase to nešlo. Ale tamhle budou mít určitě záchod. No, jenže za prachy. Mně to za to stojí. Velká výstava automobilů. Promiňte, prosím. Jeden dospělý a jeden dětský, prosím. Děkuji. To by jeden nevěřil. To je ale nestýda to. Promiňte, to dítě musí nutně na záchod. Je tohle vůbec možné? Sprosťák. Tak, stůjte prosím, neříkejte ani slovo. Víte vůbec, kdo jste? Ne, nic neříkejte. Jste 100 000 návštěvník našeho velkého autosalonu. Vítám vás, Moniko, Gizelo, prosím, květiny. Nádhera. Nádhera, sprosťáci. Ty květiny patří nám. Nestydajte nás před jeho vlastně ne. Ale já si to nic nechám. Já si budu stěžovat. Hlavně se nerůst. To snad ani není možné. Jste ženatý, pane? Ne, nejsem ženatý. Zasnoubený. Zasnoubený, doufám jen, pane, že ne tady s přítelem. Co? Mě je zlé. To je z radosti. No a teď račte se mnou, příteli, prosím o malý potlesk pro našeho vzácného hosta. Mám velikou radost, 100 000 návštěvník, víte vůbec, jaké je to číslo, kolik má nul? Tamhle je kamera, hezky se usmívejte, teď jsme tam oba. Radujte se mnou, tak. A tihle dva krasavci, račte se podívat, tyhle nádherné stroje budou vaše, když pro nás podniknete reklamní cestu. Chcete? Gizelo, Moniko, poukázky, prosím. Ano, tohle jsou teď vaše poukázky, s nimi se bezplatně najíte v kterékoliv naší hamburgerové restauraci. Hamburger, to je ten masový balónek, u kterého nevíte, jestli jste kousl do něj, nebo do talířku pod ním. Gizelo? Tak, a tohle je stan značky Interconti. Samozřejmě je to první třída, děkuji. Moniko, pojďte, ukažte. A to je kempingové vybavení Himalaje, s kterým můžete zdolat třeba i Jungfrau. To můžeme do toho. Máte tady záchod. A co tenhle? Hned vám to předvedu. Ne, já už to umím od dětství. Ne, 100 000. Jsem já. A tohle to patří mně.
a to všechno ostatní taky. Nerozčiluj se, drahý. A zrovna jo, já si chci rozčílit. Je, kamaráde, to je úleva. Děkuju ti. Slyšíte mě? Hej, Tommy! To se mi snad jenom zdá. Tak se štipni. Ano, těšilo mě, pane Blahopřej. Chlastat celou noc šampaňský. A pak do nějakých motorek. Schovat kameny za 6 milionů. Mnichov, 4 ozbrojení lupiči dnes vnikli do uměleckých sbírek Maharadži z Bangalore. Zmocnili se legendárních tygřích očí, drahokamů v hodnotě 6 milionů marek. 2 z gangsterů se podařilo dopadnout, odmítají však jakoukoliv výpověď. Policie nemá dosud žádnou stopu. Předpokládá se však, že kameny jsou v této chvíli už za hranicemi. Nový rekord se podařilo zaznamenat na výstavě autosalonu, kde dnes přivítali 100 000 návštěvníka. Oslavenci jsou 2 mladí muži, kterým ředitelství výstavy předalo z Brusu nové typy čoprů, aby se s nimi vydali na reklamní cestu. No tohle. To není možný. To byli oni. To jsou ty kameny. Jak někdo může přijít na tak blbej nápad schovat ukradený drahokamy do motorek? Když to jinak nešlo. Dávám vám týden na to, abyste ty kameny znovu získali. A když říkám týden, myslím tím týden. Takže když říká týden, myslí asi týden. Jasný, šéfko. Vypadněte. Sarajevo! Sarajevo!
Nebudeme se nadlábnout, když máme ty poukázky. Když budeme zítra držet dietu, můžeme dnes pozvat ty dámy. Prokážete nám tu čest? A? Drazí přátelé, co nejsrdečněji vás u nás vítám. Je nám ctí, že jste zavítali do naší hamburgerové centrály ve Veldenu. A dovolte mi pronést několik zásadních slov o našem hamburgeru. O tom nekorunovaném králi všech jídel, o té báječné směsi pečeného masa a žemle z německého zrní a z německého hovězího, o té famózní směsi jako stvořené pro mladou německou generaci. Je velký, hutný a lehce zkousnutelný. Tento pokrm překonává dosavadní vzdálenost mezi hlavním jídlem a přílohou a vytváří téměř erotickou intimitu mezi žemlí, masem a salátem, pochopitelně v co nejtěsnějším obětí papírového ubrousku. A to vše při naší bleskové obsluze. Dříve jste museli na své jídlo čekat hodiny a teď čeká jídlo hodiny na vás. Ale věnujte prosím pozornost našemu personálu, který splňuje zásadu, že oko chce jíst také. Máme velice přísná měřítka. 85, 60, 85. Jinak u nás nikdo nemá šanci. Naše děvčata měla skvělé nabídky z Lida, avšak odmítla je, neboť tam nepodávají hamburgery. A jestli vás teď mohu požádat, račte dál. Ano, tudy prosím. Račte se u nás posadit, panstvo. Prosím, mohu vám s tím pomoci okamžik. Račte přijmout židli, dámo. Prosím. Všimněte si laskavě vztahu našeho zařízení k dětem. Držíme se totiž zásadně hesla hamburger do každých dětských úst. Děti jsou po něm zdravé a silné. Hned jsem tu s jídelním lístkem. Kam vlastně jedeš? Do Filachu. Ráno tam musím být. Přespím asi v nějakém hotelu. Já zas musím být zítra v 5 v Klagenfurtu. Mám noční. Noční? A co děláš? Zdravotní sestru. Dávám bažanty a tak. To se mi hodí, já se totiž dneska vůbec necítím dobře. Poslyš s tím přespáním. My máme s sebou dvoulůžkový stan se zaručeně neklouzavou podlahou, takže můžeš klidně ušetřit prachy za hotel. A kde budete spát vy? No, ta neklouzavá podlaha jsem já. Tak to je fakt bezpečný. Ne, ale teď vážně. My nejsme žádný násilníci. Samozřejmě, že budete mít ve stanu svůj kout. A my zavřeme oči, když to bude nutné. Tak, milí mladí přátelé, speciálně pro vás jsme připravili zvláštní hamburgerovou hitparádu, která se skládá výlučně ze samých novinek. První místo. Gumoburger se 42% dvakrát mleté housky opíkaný pod stolem. Druhé místo. Vegetarián. Což je žemle rozkrájená na dvě půlky a mezi nimi nic. Třetí místo. Kancléřův hamburger, ke kterému dáváme brýle a úsměv na všechny strany. Čtvrté místo. A ten obzvlášť doporučuji. Hamburger McEnroe. Náš kuchař má totiž tenisový loket. Páté místo. Hamburger severní pol, hluboce podmrazený. A šesté místo. Je takzvaný otazník, neboli hra pro celou rodinu. Mleté maso s pytlíkem mouky, aby si každý mohl udělat svůj hamburger sám. A kdo je první hotový, ten musí zaplatit. Vaše objednávky, prosím? Já si vemu dvojku. Dobrá dvojka. Já chci čtyřku s majonézou. Čtyřka s majonézou? Já taky. Ano. A já dvojku. To je dohromady 12. 4×12. Yeah!
přátelé, a je tady opravdu super hit, to je ono. No výborně, tak kde jsou ta žhavá děvčata? Dneska musí všechno jet, tak do toho. To se mi líbí. Tady to stojí za hovno. Hej, Pinky, počkej tady. No, jasně. Ahoj, kotě. Seš padlý na hlavu? Neprovokuj tady. Nechý, postarej se o tohohle. Ať se ti smrad pomluví. Omlouvám se, všechno je OK. Ahoj, cudně. Byl jsi skvělej, Pinky. Tvaj dost. Ty. Kdo tady chce být potíže? Po nich ještě pár bude potřebujou. Bude to mít zadarmo. Aj, jubí. Sak ty srabe. Já tě proberu. Skoncuj to s nima. Vstaňte. Trochu se tu porozhlídnem. S touhle dámou nejsou děti. Odbryskni. Pivo a žitno. Vidíš, pořádný chlapi pijou to, co já. Chtěl jsi něco, rifáku? Máš pěknou kočku. Co myslíš, mám mu dát přes držku hned nebo až pak? Až pak. Až pak. Pojď, buch to, dáme tanec. Slyšel jsi to mi, on říká mi slečně buch to. To mi musí vysvětlit. Ne, nech toho, Vajku, ještě ti namlátí, nech toho. Už chtěli zmlátit jiný kovci. Je. Máš nějaký poslední přání, rybáku? Já bych si strašně rád konečně udělal maturu. Já jdu pryč, já už mám maturu za sebou. Máš plný kalhoty, co? To je na plný kalhoty, to si do nich naděláš dřív ty, ty sral bodko. Au. Oh, dovolíte? No dovolte. Děkuji. Co to děláte? Můžeš bejt rád, rypáku, že mám dneska dobrou náladu. Tak aby tě nic nebolelo, dostaneš narkózu. A zadarmo. Tak. Tak. In spiritus santus. Yeah. Nechte ho, hajzlá má dost. Jdeme jinam, snad tam bude větší sranda. Majku, honem. Zaplet pámu, že už jsou pryč. Mohlo to dopadnout daleko hůř. Na účet podniku. Dechu to bodne. Komu patří ta mašina před dveřmi? Mně. OK, jak ti říkají? Rypáku. Hoj, jemena! Kdo to je? To je super rypák. Šálej, co? Nevadí. Kolik chceš za tu mašinu? Za jakou mašinu zás? Peníze nahrajou roli, já ji prostě chci. Jemu jde asi o ty naše fára venku, je nám líto. Ty nejsou na prodej. Tady říká, že koupit se dá všechno. Tak si kup třeba novou paruku, chlapče. Ale no tak, když ji nechceš prodat, tak já ji vyměním. Prosím tě, co to bylo za éro? Vím já. Ty. Hele, my jsme nechali venku klíčky, radši pojď. To je fakt. A co my? Zajím, zajím. Hele, tamhle to je on. Dělej, honem. Nic ty, já jsem pil tu žitnou. Dělej, nasedej. Hned to bude. No tak mrskni sebou. Už jsem tady. Tady je všechno úplně v obráceně. Asi je to anglický jeď, nebo ho v životě nedoženem. Angličák, ale na moji zodpovědnost. Pff.
Až k nám přijde, drž laskavě hubu a nech to vyřídit mě, jo. Prosím, když si myslíš, že to uděláš líp? Hello, sergeant. Tak pozdě ještě na nohách. Vystupte si a dýchněte na mě. OK, ale upozorňuji, že jsem měl k večeři hamburgy. Jo. Se sírem. Tak je máte rád, to je americké jídlo, you see? Přijel jste plnou čáru, je sice jako had, ale... A to je to, proč ti mám problémy, jsem totiž profesí zaklínač hadů. Ukažte mi váš řidičský průkaz. Sure, hned to bude, mám ho vzadu, je v kufru u hadů. Ne, to je dobrý, jen se projděte tady po té čáře, prosím. OK, jak chcete. A helem, tady je 30 kilometrů. Nešel jsem moc rychle. Koukejte, ať už jste pryč. Musíme si prověřit majitele. Zapsal jste jeho číslo? Ano. A teď už se seber a jeď pořádně. Podruhý se mi ten výstup nemusí podařit a máme je na krku. Žádný strachy. Hele, co jsem těm policajtům štíp. Ty se zbláznil. Koukej, jaký my máme štěstí. Ten chlap stojí tamhle nahoře u šraněk. Kdo? Ten chlap s naším fárem. Jeď! Jak se tam v tom roztahuje? Udělám ti indiánský žebřík. Odlehči se. Zblázil se z toho šoubu, někdo nás uslyší. Seskoč dolů. Jo. Nic nevychází z živelných tvarů. Všechno má svou přirozenou geometrickou formu. Vemte si třeba čtverec. Když se jich víc spojí, je z nich trojúhelník. A co knoflíky na harmonice? Nejsou také řazeny geometricky? Není matematika konec konců nejlepší přítelkyní hudby? Na obrazek našeho mistra je rozhodně vidět, že tomu tak asi je. Jak na to hledíte vy? Já hledím. Gladbach je mistr. Příšerné? Mistře, konečně jste dorazil. Pojďte, představím vás svému muži. Srdečně vás vítáme v našem domě. Děkuji. Doufám, že jste s uspořádáním svých děl spokojen. Měli jsme velice málo času. Přišli teprve včera letecky. Nádherné kousky. A teď mi řekněte, chcete začít hned, nebo se chcete nejdřív trochu osvěžit? Tedy pokud je o mě, tak já jsem zcela svěží. Zapomněl jsem vám představit tohoto mladého muže. Aha. Je to mužák. Moc mě těší. Já jsem přeci tvůj přítel, nebo už snad ne? To víte, ti dnešní mladí lidé občas ztrácejí vztah k realitě. Pojďte. Račte, tudy prosím. Račte. Eva, hop. Přátelé, vedu vám našeho velkého mistra. Čau. Buďte tak laskav a věnujte pár slov našim hostům, ano. Poslyš, tohle všechno si namaloval úplně sám? Hele, nezacláněj to. To už je fantastická paráda, vážně. Zmys. Co, ty máš to srdce vyhánět svého starého kamaráda? Tak prosím. Milí přátelé, dobrých obrazů. Stojím tu před vámi nejen jako umělec, ale také jako malíř. Někteří z vás mě znají už léta, ale musím se vás přesto zeptat. Znáte? Mě skutečně? Vždyť já sám se neznám.
Proto jsem rád, že vám dnes mohu představit svá díla. Díla, která často rozproudila kritiku. Dokonce mnohdy vzbudila i rozruch. Ale mám se snad za to stydět. Mám se cítit provinilý. Cítil se snad provinilý Beethoven, že nedokončil devátou. O desáté ani nemluvě. Nebo stydí se snad za svá díla tady Mike Krieger? No, vidíte. Jak jste si jistě povšimli, na mých obrazech hraje velice důležitou a řekl bych podstatnou roli trojúhelník, ten týž trojúhelník, o kterém již Pythagoras prohlásil, že je nejkratší spojnicí mezi rovinami. A právě tím se liším od svých zasloužilých kolegů, jako je třeba Rembrandt nebo Dürer. Ale když se tak zamyslím, nejsou vlastně Dürerovi modlící se ruce taky trojúhelník? A nespívají snad děti na celém světě třírohý klobouk mám? Můj klobouk má tři rohy? Absurdní, řeknou jedni. Směšné, řeknou druzí. Rozhodněte sami, udělejte si na to ten čas. Nechte mé obrazy na vás působit. Obrazy při jejich vzniku. Mě ještě celý balamůze. Jo, to je pravda, tu znám. O ty mi on vždycky vypráví. Demon! Pocan! Ty mizero, ty jsi mi to prostě ukrát. Vemte si je. Hovoří mistr. Milí přátelé, dobrých obrazů. On si ještě zpívá. Kde jste byli? Víš vůbec, jak dlouho jste byli pryč? Netrvalo to ani dvě hodinky a už jsme tady. Noc je pořád ještě mladá. Co to blábolí? Že není ještě tak pozdě, teprve půl třetí. Slyšíš, jak hezky hřmí? Neboj, za chvilku budem hajat v našem interkontinentálu a budem si připadat jako v nebi. Ty tam sešli stachy? To tam bude pěkný těsno. Že jo? Tak honem, zavkej ten stan, já se zatím mrknu do návodu, jak se to staví. No jo, teď se nehoň. Pochopitelně zas blbne zim. Už to mám, hned ti přišlu, co s tím, dávej pozor. Gratulujeme vám k získání obytného stanu Interconti, který má spoustu předností. Bezproblémové snadné postavení, zcela prodyšný vnější plášť, dále rovněž podlahu s pevněnou vinylem a spolehlivou moskytiéru, pro případ žavých tropických nocí. Návod ke stavbě. Otevřte nylonový pytel a to tak, že kolík A otočíte proti směru hodinových ručiček a zatlačíte do drážky D. Bez otálení pak můžete začít se stavěním obytného stanu Interconti. Vztyčte prostřední tyč C a jednoduchým zatlačením zpětného pístu K do pozice H získáte výsledné postavení. Zajistěte záklopkou. Tím jste automaticky dosáhli žádaného konečného výsledku. Stan Interconti je vám nyní úplně k dispozici. A my vám přejeme klidnou dobrou noc. Pojď dovnitř, Majku, prší. Za deště věnujte prosím pozornost zvláštnímu návodu, který vám na požádání rádi zašleme. Dej pryč to koleno. To není moje. Teda je. To bude asi moje. Nespadne ta tyč? Uvidíme, zatím drží. Ježiš, mě je příšerná zima. Můžu k tobě do spacáku? Ne. Taky jsem to neříkal tobě. Drž už klapačku, je půl pátý. Zhasněte už konečně. Tak sladkou noc? Taková blbost, nafukovací madrace. Thank you.
Hodím ji přímo až na místo. Tak já taky. Takže se tu sejdeme asi tak za hodinu? Ne, radši za dvě. Takže ahoj, má malá sestřičko. Ahoj, má malá Ondatr. Ty, když tak koukám na ten barák, cítím, že se nějak necítím dobře. Neskusila by si dechání z úst do úst? O, ráda, ale to by si k nám musel jít nejdřív lehnout. To asi nepůjde, volá mě kamarád. Já nic neslyším. Ale já jo. Tak si vem, aspoň tohle. Jsou na památku na srdci. No, poslyš, ale to je cirkus. Takže jo, pracuji v něm. Tohle tušit, tak si ten stan stavila ty. Bylo mi s tebou fajn. A bez tebe už to nebude. Tenhle šutr mi dal náčelník kapající nos za to, že se mu půjčil kapesník. A teď je tvůj. A nebreč. Naše láska bude dál hořet u táborových ohňů v prérii. Si ty svý poukázky naložej klidně do octa. Není nic lepšího, než pořádně opečený špekáček. Máš pravdu. Takže pryč s hamburgerama. Přesně tak. Hergot, vždyť je celý spálený. Kruci, můj taky. Já jdu radši spát. Neznám nic krásnějšího, než noc pod širou boží oblohou. Je zatracená na fukovací madrace. Včera na ní aspoň ještě ležela Birgit. Moje je dobrá. Takže dobrou. To byl asi nějaký jelen. No asi. Já už spím. Já taky. Spíš? Ne. Já taky ne. Poukázky jsme spalili a nic jiného nemáme. Kde jsou šutry?
Tady jich všude kolem leží, klidně. Klidně si poslušte. Cože? Přestaňte už kecat a vyklopte, kde jsou ty diamanty. Jaký diamanty? Ty křívoka. Křívoka bysme vám sehnat mohli. Ne, mě prosím vás nebijte. Já tady žádný křívoka nemám. Au! Byli tamhle na mašinách. Kde jsou teď? Možná jde o ty šutry, co jsme dali děvčatům. O jakých děvčatech to mluvíš? No? No, prostě holky, no. Au! Hele, nejsiš ty náhodou hluchej? Říkal jsem ti, abys mě nebyl. Jojs. Ne, teď vážně. My jsme ty kameny dali děvčatům a teď nás to strašně mrzí. Jo? A jak pak se jmenujou? Ta má je Birgit, ale víc vám neřeknu. Kde bydlí? V nemocnici. A tvoje? V cirkusu. Sakra! Takhle se nikam nedostanem. Poslyš, příteli. Jakej, ty seš můj přítel. Au! Ale ty, ty můj přeci seš, ne? Prima, tak máte 4 dny, abyste ty šutry sehnali, jasný? Jinak... Jo, úplně jasný, příteli. Ty seš můj přítel. Ale já tvůj ne. Třeba bych přece jenom mohl být tvůj přítel. Někdy. Tady se pořád někdo v noci potloukal. Ani se nedivím, že byli tak steklí. Není nic krásnějšího než ráno v oroseném lese. To říkáš ty. Já myslím, že bychom těm dobrákům měli zmizet. Když jsou po těch kamenech tak žhaví, měli bychom si je pořádně prohlídnout. Ideální nápad. Našli jsme je v lese a teď je sledujeme. Prej je objevili v lese a teď je sledujou. Pokračovat. Pokračovat. Dobře. Tak co říkal? Pokračovat. Asi bude špatný počasí. Auta lítají nějak nízko. No, a já se těšil, jak je budem sledovat. Když tak na ně koukám, co bys říkal o svěžující koupeli? Fajn, ale při depírku platíš ty. Moc nás to mrzí, ale ono nám to spadlo do vody. Co vám, sakra, spadlo do vody? No. Auták. Cože? Vám spadlo do vody auto? Odděle je. Jo. No, stejně jsme chtěli už novej. Takže vy byste rádi nový auto. Jo, tak mini auto. A když říkám mini, tak ti myslím mini.
Proč brečíš? Když tě vidím v plavkách, musím vždycky brečet. Co říkáš ty, který máš kůži jako 20 let starou broskev? Koupací čepice. A fofr, fofr. Hej, chlapče, chlapče, to přece není balón. Hop. Házej. Co vy, plavci, vám to nestačilo, co? Plavci, teď on vůbec neumí plavat. To by se stačilo, ne? Vždyť já nic neřekl, co blbneš. Nezapomeňte, přátelé. 4 dny. Moment. Od teďka už jenom 3,5, jasný. A když řekl 3,5, tak myslel 3,5. No, přesně tak. Naše organizace nemá čas na srandu. A my dva se zrovna kvůli vám nemáme chuť nechat odepsat. Tady je lístek s naším telefonem. A až ty šutry budete mít, tak nám zavoláte. Jo. Jasný, budeme čekat. Spojni se. Co to tu provádíte? Fyzické cvičení. Dobrý, skoč! Čus! Dobrý den. To máte porouchaný výtahy, nebo proč vlastně vyhazujete lidi z oken? My totiž chceme k sestře Birgit. Těch je tady 5. Které oddělení? To my si zjistíme. Jasný. Moment, moment, dovnitř nemůžete. Návštěvy u nás začínají až o 6:45. To už můžeme být dávno mrtví. Žurnál je vedle, prosím. To byl jenom žert, ale nemohli bychom přece jen na chvilku dovnitř. Ne. No, tak to budeme muset zkusit jinak. A za to, že to chce zkusit jinak, teď můžete vy. Jo. Tak a skoč! Tyhle mi snad budou. S touhle frizurou vypadáš spíš jako ošetřovatel zvěře. Prima. Dej si záležet. A pěknou fazonku, prosím. Děkujeme. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den.
Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Kam ten spěch, mladý muži? Ano, vy. Jen pojďte, prosím. Tady máme jednu tříštivou frakturu. Pacient má nutkání zvracet. Co byste indikoval? No, řekl bych, že mu je parádně zlé. Doufejme, že nám to tu všechno nepozvrací. Moment, pane kolego. Chci od vás slyšet terapeutickou analýzu. Jo, páni, ale to funguje. Nemehl, jak byste se vůbec mohl dostat na školu? To je ta bída dnešní medicíny. Jděte radši stranou. Vás tady nemůžu potřebovat. Co tu vlastně hledáte? Sestru Birgit. Okamžitě zmizte. Neboj, zase bude dobře. To strašně bolí. Když byste dovolil... Dobrý den. O, ono to je ohromný. Poslyšte, s takovýmhle nosem nepatříte ke mně, ale k filmu, mladý muži. Děkuju, hrozně jste mi pomohl. Ano, jistě, to je přece moje povinnost. Tak, druhá další, prosím. Taková nestydatost. Vždycky je to stejné. No, takže si to nejdřív poslechneme. Van tu, zkouška zvuku. Van tu, OK. Jako zvon. No, pokud jde o váš zvuk, žádné problémy nevidím, ale možná, že byste si ještě měla odložit. Jo. Ano, tedy ženské poprsy. Ženská ňadra se totiž skládají z několika vrstev. Takže jejich zmenšení se neobejde bez problémů, to vám říkám otevřeně. A navíc pak je na to dost smutný pohled. Ale pane doktore, jaký zmenšení? Můj muž by je chtěl naopak ještě větší. Oh, to ovšem mění situaci. V tom případě si to musíme pořádně prohlédnout. Položte se mi na lehátko, prosím. No, no tak sestro, co je zase? Kdo vůbec jste? No, profesor asi nejsem. Ne. A to zase asi došlo k záměně. Jsem teď nějaký roztržitý, promiňte, sestro. A tohle nechte, jaký je. S blahopřáním, panu manželovi. Hej, nešlo to jinak. Musel jsem změnit roli. Třeba bude tamhle. No, já s to snad unemocním, takový cvogaus. Kód. Potřebujeme kartu s kódem, Tomáš. Marný je to na kód. Lehni si tamhle. Sestři, tohle je vzácný případ prasečího moru. Ten tak lže. Ten tak lže. Děkuji. To už zvládnu sám. Ne, abys tady usnul, já to jdu kouknout, jasný? Sestro Birgit, mohl bych s vámi na chvilku mluvit? Díky. Prosím, pane doktore. Koukej, s tím kamínkem, co ti dal Mike, nastaly jisté trable. Je to sice jen broušený sklo, ale patřil kdysi babičce. A teď se děda zbláznil a chce ho najednou vidět. Mohla bys nám ho na pár dní půjčit. Samozřejmě, ale co ten plášť? Na žádný jiný nápad, jak se sem dostat, sem nepřišel. A proč za mnou nepřišel Mike sám? Je tady, leží za rohem. Cože leží? Kruci, kde zase je? Já se z něj zblázním. To jsou prační oslavy. Pro pána Boha.
Konec srandy, jdu dovnitř a všechno jim řeknu. Ale ne, počkej. Dobrou chuť. Co to dnes vlastně v té kantýně máme, sestro? Myslím, že pajšl. Ty ledvinky včera nebyly moc dobré. Ale mozeček byl přímo výtečný. Včera jsem byl s profesorem Holmanem u Zlatého Šneka. Ano. Jazyk měli dobrý, ale srdce bylo děsně tvrdé, jako podešev. Majku! Hele, tady už do něj udělali díru. Ale děje to jeho pupík, ty kerko. Kdybyste mi to radši sundali, vy dva cvoci. Co ty víš, jak vypadá jeho pupík, to bych teda rád věděl. To už nám stačí, ne? Pojďte už. Dělejte. Na co si to tady vlastně hrajete? Jdou po nás už nějaký čas. Ale proč? Nějaký zabav, já ti to potom vysvětlím. O, to teda ne. Já dolů neskočím. To přece nemůže být taková hrůza. Já tam taky neskočím. Tak buď otevřte dveře, nebo skočte. Bylo mi s tebou moc krásně, opravdu. Škoda, že to takhle končí. Kdyby něco, odkazuji ti svou zlatou rybku. Já ti zase odkazuju svůj spacák. A ty si vemuj stetoskop. Co teď máme dělat? Skočit. Dobrý. Jsou tam ještě nějaký? Ne, můžeš to zapalit. Jáchyme, můžeš to vypustit. Tamhle už to musí být, cítím cirkusový ozon. No jo, fakt, já už to cítím taky. Jo, to je vůně. Mauchta! Zdravíčko! Co je? Nevíte, prosím vás, kam odjel ten cirkus? Cirkus? Nevím nic, kam cirkus odešla. Už není. Já nic nerozuměla. Ty jasně řekla, kam cirkus odjela. Ta odešla do Klagenfurtu. Rozumíš, co říká? Myslím, že říká Klagenfurt. Co to dělala? Teď abych to znova svírala. Gotta be. Turn me loose and set me free. Turn me loose, just let me be. Turn me loose, I need to get away. Back on the road. Nejste takhle svok. No, podívejte. Tohle je kašmír. A já jsem zas Izmír. No to je dobré. Teď vždycky ještě vyčistěte, co jste tam nadělal. Příšerné, takový svinčík. A jak to páchne. Oho. To je olej.
Jo, díky za upozornění. Já bych vám to vyčistil. Jste velice laskav. Freddy, telefon! A takové krásné auto to bylo. Šla jsem si koupit tuhle deku a oni mě tu zapomněli a v televizi teď poběží písničky s Gotem. No, o to rozhodně nesmíte přijít. Můžem vás vyjít? Tímhle? No, nebude v tom trochu zima? Aspoň si hned vyzkoušíte tu novou deku. Ano, tak dobře. Třeba je ještě dohoníme. Před takovými 30 lety, to bych s vámi jela dál. Já už měl tenkrát tříkolku. Já teda už po druhý v lese nespím. A já na tý nafukovací madraci taky ne. Levný výprodej ložnic. Je, to by bylo. Vyspat se zase jednou v posteli. Jdem. Dovolujeme si laskavě upozornit ctěné zákazníky, že již za několik minut zavíráme. Tak tohle, prosím, byla obytná skříň Berlin pro mladou rodinu. Jo, moc pěkná a hlavně taková vzdušná. A jestli jste skutečně náročný zákazník, postel zámecká. Značka Zámek Hluboká. S nádhernými, jak vidíte, nebesy, která se skvěle hodí do starého baráku, do kterého zatejká. Nádhera. Jak mladou máte rodinu? Kolik je manželce? Mé paní bude 96. Tak to bych chtělo něco moderního. Tohle je v mladém stylu s moderním pérováním, které se, jak vidíte, samo hned rozhoupá. O tento kus je velký zájem. Jo, a ta dáma je omyvatelná? Tu dostanete k tomu. Může to být vhodný dárek ženě. Jo, jako společnice pro příliš havé noci. Ale, no někdy by to nemuselo být špatné. A na tohle to zvlášť upozorňuji. Skutečně nádherný kousek. Všimněte si tvaru těch polštářů. Aha. Ovšem, ty se dají pochopitelně snadno zase odstranit, když byste si chtěli před spaním ještě trochu zašpásovat. To bych bral ale v černožluté kombinaci. Tak to vám můžeme zaslat, milí mladí muži, ale čekací doba je 2 až 3 týdny, co? Já si rád počkám. A tady vám můžu ukázat něco obzvlášť povedeného. Náš nejnovější speciální model s elastickým upínacím pásem pro ty vyděšené spáče, kteří vždycky v noci vyletí strachy. Prima, a v černobílým to máte také? Tohle prosím bohužel ne.
Ale i tak bych to bral, protože už se mu táhne jako vůl. Máš recht. Poslouchej, nechceš spát u okna, miláčku? Ráda poklade. Tak si tam vlez. Já myslím, že Elvis je mrtvej. Taky, že jo. Máš u sebe nůž? Hmm. Tak to zkus. Jo. Zdravím těle. Nějak se zasek, nebo co? Tak pojď dál. Pořád. Podívej. Oni nás vůbec nevidějí. Cože? Asi tam mají zrcadlo. Nekecej. No jo. Čau, kluci. To je dobrý. Já to vždycky věděl, že jsou namydlený. Posledně byli taky tak osamělí. Koukni, co to má na krku, vidíš to? Asi bychom měli ten šutr vzít šéfce. Třeba by jí to zvedlo náladu. Dobře, jdem. Hledej, jak se mu táhne. Zavři už konečně klapačku. Dobrou noc. Majko. Nech mi spát, Birgit. Ale já nejsem Birgit. Majku, slyšel jsem nějaký zvuky, skoč se tam mrknout. Kam se? Co je? Tommy, Tommy, co je? Jdu sem naši kamarádi. Jaký kamarádi? Popadně Roy Blacka, já vezmu Elvis. Dělej. Nejnovější model. Pro spaní ve stoje. Dobrou noc. Toto je náš nejzajímavější nový model. Skříňová sklápěcí postel do malého bytu. Přes den je to, jak vidíte, pohovka. Aha. No a večer se to dá jednoduše sklopit. Hned vám to předvedu. Vyspí se v ní i čtyři osoby. A ty budeš brzo pátej. Proboha, to je ale hrůza. Prosím. Takže vy jste ten novej stáník, co? Jo, a vy tu máte to prasečí číslo, že? Jo, dvakrát denně. No to je skvělé. Smrdí to tu jako ve stáji, měli bychom si jít loknout trochu čerstvého vzduchu. Alo, monsieur? Poslyš, nedělá tu nějaká farach? Oui, je v trupě u Zerboniho. Má číslo po tigrech. Slyšel jsi? Má číslo po tigrech. Sali. A u jaký trupy děláš ty? Já jsem totiž trupovej důvěrník, ne? Tak si mě teda najdi. Taky že jo. Bude moje, a nebude moje, a bude moje, a nebude moje, a bude, a nebude, nebude. Ale protože jsi můj důvěrný kámoš, tak ti důvěrně prozradím, že bude moje. Ale. Dámy a pánové, a nyní přichází Louis Green se svými královskými tygry. Hop, hop, hop.
Zastavující exotika skupiny Zerboni a Johnny Kinga. Jako první okouzlující královna z tisíce a jedné noci v Farách. Na tebe nemohu zapomenout. Ne, tady ne, musím zase jít. Řík po vystoupení najdeš mě ve voze číslo 8. 8. Čau. Máme je pod palcem. Včera jsme se sešli naposled. A pěkně jsme jim zvedli mandle. A kde jsou teď? A kdo jako? Staruchej, kde jsou kameny? Jo tak, aha, ta je v suchu. Teď zrovna schánějí ten druhej. A kde je ten první? Jo, ona se ptá na ten první. Voděle je! Dávám vám ještě jeden den. A když říkám jeden den, tak ti myslím jeden den. Tak jo. Zorganizovali jsme to tak, že až ho budou mít, tak zavolají na centrálu. Vy jste se zbláznili! Vy jste jim nakonec dali naše číslo? Jo, ale jen takhle malinkatý. Voděle je! Pokud tu zítra nezazvoní telefon, tak bude poslední zvon vyzvánět vám. A když říkám naposled, myslím tím naposled. A opravdu báječně tam vařej, fakt. Pozor, prosím. Ahoj. Ahoj. Viděl jsem Farah, jsme domluvený na dnešní večer. My jsme taky domluvený, tohle je Ines a tohle je můj velký vzor. Ha, je naloženo pod kotlem, tak nevotálej. Díky za radu. Já jsem tu vlastně, dalo by se říci, pracovně. Hledám tu pár výrazů pro svůj nový román. Aha, a jak se jmenuje? To já ještě nevím. Asi Klaun vidí rudě, nebo Čtyři koně na aréně. Že ty si ze mě děláš tak trochu srandu. No, taky by se to mohlo jmenovat Sranda v cirkusu, ne? Už jsem tady. Ahoj, děkuju. Ahoj. Ahoj. Díky. Je hezký, že jsi přišel. Hmm? Ale musím ti něco říct. Bojím se problému. Ale lidi, problémy byly, jsou a budou. Je mi s tebou moc hezky, ale žiju s Johnny Kingem. Chce si mě vzít. Tja, jaký Johnny King? Jestli máš nějakýho Kinga v srdci, tak jsem to přece já, ne? Nežvaň hlouposti. Jsem z toho celá vedle. Co si dáš k pití, Ines? Nechtěli byste nejdřív aperitiv? To je báječný nápad. A co to bude? No, jak jste říkal, dva aperitivy. Dva aperitivy, prosím. Některý dny mi připadají strašně krásný. Dámě? Jsou krásný skleničky, vážně. Už mě svrbí jazyk. Prosím. A teď si dáme něco k jídlu, jo? Ano. Prosím. Mrkneme se? Jo, tak nejdříve si dáme česnečku.
Co tomu říkáš? Česnečku. No a potom si dáme palačinku. Palačinku? Ne, šunku. Šunku, jo, ano. Prosím, šunku. Prosím vás, ale se špenátem. Prosím, šunku se špenátem. Tak bych si dal grilovaný humry na kopečku. Humry? Rejže. Není moc vysoký. Ne, uděláme ten kopeček tak vysoký, abyste přes něj viděl. Ne, tak fajn. A pak je tu něco na smetaně s brokolicí a pečení. A nebude toho najednou trochu moc? No, ne? Myslím, že ne. Pak pomes frites. Pomfrites. Jo, a pak ještě bajzer. Promiňte, beze. Beze, to já neznám, tak radši jahody třeba. Prosím. Děkuju. Tak prosím. Nápoje, víno. Prosím. Jo, máte nějaký otevřený? Samozřejmě, prosím. Tak nám přineste jednu lahvinku. Prosím, hned to bude. Díky. Tak co provedeme s tím tvým Kingem? Ach, zapomeň na něj. A poslyš, co je s tou mou památkou? On jí King spolkl, nebo co? Já myslela, že na něj zapomenem. Neboj, ten kámen samozřejmě mám. Nosím ho v manéži. A kde je teď? Mám ho na kostýmu k číslu. Oh, tak mi ho ukáž. Ale on je u Johnnyho. Tak zapomenem na něj i na Johnnyho. Promiňte, prosím, když dovolíte. Vy promiňte. Díky. Proč? I ty jahody z toho zdrudly. A není to krásná barva? Je, díky. Dobrou chuť. Taky. A co vlastně děláš v tom cirkusu? Jsem hadí žena. Je, a není to nebezpečný? Jestli chceš, můžu ti to klidně ukázat. To jo. Huberte, sedni si. Skvělý. Prima. Seš jednička. Pane vrchní, zaplatím. Můžete nám přinést účet. Jistě, že. Díky. A umíš to i v noční košili? No jasně, že i v košili. Tak pojď, to musím vidět. Teda, co já jsem dneska v noci prožil, to mi nikdo nebude věřit. No, já si taky nestěžuju. Ukaž, mrknu se, jak hrál Hamburg. Počkej, vrať to. Tygří oči stále nezvěstné, nálezné dvojnásobné. Hele, jak je to vlastně s tím tvým šutrem? No, si ho jen při vystoupení. A to je až odpoledne. Jsi skvělá. Ach, Tommy. Tak Farah, kde se couráš? O, ty. No. Já ti dám, ty hajzo. Ty odporná kryso. Já si to s tebou vyřídím. Počkej! Odvážně! Dělej! Dělej! Už to bude, ještě chvilku vydrž! Ale jinak, když takhle spadnu... Tak se pořádně drž, pomozte mi! Dělej! Ten to ale utáh! Dělejte! Už to bude!
děkuju vám, děkuju vám. Tak, to bychom měli. A teď rychle odsaď. Ne, blbě, jelej, pomoz mi. Co říkáte teď? Je to v suchu, co? Mně se to celý nezdá. Málem nás kvůli těm pitomým šutrům zabijou, a když je máš, abys je dodal těm lupičům až do domu. Nejsem cvok. No a já snad jo. A ne, Majku. Z té odměny. My jsme žili nejméně rok. Při troše skromnosti asi jo, ale já si myslím, že bychom jim ty kameny měli dát. Jinak nás najdou a oddělají. Co je tak dostat za mříže? Mříže. Dej sem to číslo. Tak dobře. Vezmu šéfku s sebou, když si to přejete. Ale nejsme žádní diletanti. A když říkám diletanti, tak tím myslím diletanty. 0,30 v cirkusu, ale žádnej podraz. Za ty kameny ručíte svým životem. Máte. Račte mě, prosím, následovat. Tak to nám klaplo. Vážně dostanu odměnu? Jasně, šéfe. Tahle krásná dáma je šéfkou bandy hledané po celém světě. Jasně, šéfe. Ta odměna bude. A nebo vás aspoň vyznamenaj. Takováhle pitomosta stojí to miliony. Řekl bych, že pojišťovna zaplatí za každý nejmín 200 tisíc. Taky dobrý, ne? Už o ně nesmíme přijít. Jo. Neviděli jste můj nos? Takový červený? Jo. Tak ten jsme neviděli. Ten má starosti. Kdyby měl sám pořádnej nos, tak by nikdy v životě nemusel dělat klauna. Jasně, je tolik krásných povolání. Jo. Hey, kameny! Vrče! Kameny! Dej to sem! Vrcho! Posran! Vrať ho! Nežer to! Posran! Dej to sem! Já. Just to tell you everything.
dalších rolích v českém znění Jaroslav Kaňkovský, Marie Drahokoupilová, Vlastimil Bedrna, Valentína Týlová, Ladislav Frej, Michal Pavlata a další. České znění filmové studio Barrandov Dubbing. Zvuk Lubomír Zajíc, střih Zdena Antoniová, vedoucí výroby Jaromír Šindelář, české dialogy Jaroslava Jiskrová. Režie českého znění Elmar Klos mladší. Hudba, scénář, výprava, kostýmy, masky, zvuk, vedoucí výroby.